Ještěd hory za rohem. Běžně se tady můžete zjezdit skvěle na místních trailech a tento víkend jsem zavítal Czech Downhill Topon Trail Cup. Tratě tady jsou pekelně rychlí, plný nástrah kořenů a na té trati netrpí jen jezdci, ale i technika. Tak uvidíme. The best race ever! Tak já vás zdravím všechny. Jak to šlo? Jo, už tady trénu od pátka. Každý den jsou jiné podmínky. Chvíli to je totálně mokrý a chvíli suchý. Takže to je takový zajímavý a uvidíme, jestli zítra zaprší nebo ne. Jak je možný, že takovýho borce vidíme na závodech Czech Downhill Topon Trail Cupu až teď? Já jsem se chtěl zúčastnit už na Klínovci po svěťácích, co byli na Enduru, ale jelikož jsem se tak trochu bál, abych náhodou nespadl před mistrákem, tak jsem to až po mistráku jsem se rozhodl, že pojedu sem na Ještěd a asi jsem udělal dobře, protože Ještěd mám vždycky rád a tady je dobrá atmosféra. Vlastík Hinčica, ta jízda se ti podařila? Jízda jo, dá se říct, že jsem za celý víkend neměl pád, což je u téhle kategorie výhodnější. A ano, trať se vlastně díky dešti trochu zpomalila, nebo spíš se stala kluskou, takže jsem pak volil stopy klidně takové, které nikdo se tam nedostal. Teď jsem měl upásky úplně, kde už bylo ještě jehličí a nejel jsem po kořenech. A není to jenom mět dobré kolo a na tacháku 60, ale umět si dobře zatočit. Takže z toho nějak čerpám furt dál, že chce to použít hlavu a jet i technicky. No. A po těch letech vlastíku, baví ti ještě pořád závodit? Jasný, dokud mám kolo, tak na startu vypnu trochu a jedeme dál.
Čepelák, vítěz dnešního závodu v kategorii Elita. My jsme Honzu tady potkali zase v práci, sotva slezl ze stupňů vítězů, tak už tady měl tlumiče v ruce a zákazníky. Zeptám se tě na tu finálovou jízdu. My jsme viděli, že sice si zajel vítězný čas, ale že si nebyl úplně čistý, že jsi byl hodně vyválený. Pád tam byl, tady dole, takže jsem byl trošku překvapený, protože přece jenom spadnout a ještě vyhrát není úplně tak jednoduchý. Pád nebyl nějak těžký, byl celkem pohodlný, ale zvednul jsem se rychle, no. Takže to ještě naštěstí na tu výhru dalo. Jak se tady na ještě do tobě závodí? Tak mě se tady líbí celkem dost, protože jelikož to nemá úplně daleko, mám tady sezónní permici, ale jinak trať byla fakt jako celkem těžká na ježdění bez chyb a i dost lidí mělo nějaký pády, bohužel i zranění.